Tak, uvidíme, snad to poběží už v pohodě. Tak, kde jsem to skončil? Jo, šel jsem tady. Přeseknutá hudba. Přijde to je moc nahlas. Tak, jasný. To jsme slyšeli. Hledám práci. Tak. Proč svým učedník to vzdal? All he said was that Jasný, if you're really dál. interested, his name is Jo, to je ten Bartok. Bartok. Go through the Pak skočíme. Co když se budu chtít zapsat u některého z jiných mistrů? Boulder Dash. Harrod and Mateo already have apprentices. Constantino the alchemist is a loner, and he hasn't taken an apprentice in years. And as for Thorben, everyone knows he's dead broke. He probably couldn't even pay you. I, on the other hand, am in urgent need, but no matter where you want to sign on, you need the approval. Dobrá, dáš mi svůj souhlas? All right, you shall have Jednou approval, malinkou but on podmínku. one condition. Work for me, at least for a short time. That way, you can find out for yourself whether you like my Jako to je v pohodě, craft or hlavně not. když mě naučí ten And lov, who to knows? stahování. Maybe you'll end up liking it, and you'll stay with me. If you're good enough to sign on with me, you're also good enough for all others here. Co mám pro tebe udělat? I will teach you how to skin an animal, and you will bring me, Půl let's tuctu, say, to je 6 half a kůží, dozen ne? wolf Tuctu to je skins. 12. Then I'll know that you have learned your trade. If it doesn't take you forever, and if the skins are in acceptable condition, I will take you on. Hlavně mě naučí to stahování, že? Or you can start. Vysvětlím, jak stahovat zvířata z kůže. Teach me how to skin animals. Nice. Right. Listen, it's quite easy, really. You Vezmeš take a kůži a sharp stáhneš. blade and cut open the animal's belly. Then make a few small incisions on the inside of the legs, and you can peel off the skin. Bring me the wolf skins and we shall see. OK, pane. Ještě nevím, kde sežnu ty vlky, ale OK. Co se týče vlčích kůží, no nemám ani jednu, takže ukaž mi zboží. Má jenom luky. Prsten obratnosti? Ale 5 kilo, kámo, tak to nemám. Mám všechno hrozně drahý. Máš šíp, jo, máš šípy. Ale já moc nechci ty šípy, já pak se zkusím naučit z kuší možná. Tak. To je něco truhlu, no tak to asi neklaplo. To by asi neklaplo. Takže půjdeme si popovídat s tím, jak říkal. Tý putiky s tím frérem. Ten Borgan, Regis, to ještě neznám. You're new in town, huh? Yes, and what about you? I've come from the mainland, and now I'm hanging around here. I'm almost out of gold, so all I can do now is join the militia, I guess. But I don't want to do that. I won't be slaughtered by those orcs on the king's behalf. Co bys mi řekl o domobraně? What can you tell me about the militia? One of the paladins has taken command. A certain Andre. Lord Andre. He's trying to mobilize half the city in case the orcs attack. But you need to be a citizen of the town in order to be admitted. As far as I know, if you're not a citizen, you can train anyway. But you won't be officially admitted. Co z dalšího mi můžeš prozradit o Andreji? He has taken over the position of judge as well. If you cause any trouble in this town, you're gonna have to answer to him. I was once in a brawl with a citizen. He went crying to Lord Andre and ratted me out. That little matter cost me 50 gold pieces. I was lucky that it happened at night, or others would have witnessed it. The more people complain about you in this town, the higher your penalty will be. Já myslel, že tě rovnou sejmou, říkali předtím. Nový stream, dalších 5 hodin před námi, kapla. S kým jsi bojoval? Who did you fight with? Kdo je ten fellow named Valentino. No, jasně. He often hangs out in the tavern near the temple. Takže on takhle I'm vydělává not usually asi. a violent person, but that guy needed his face No, já si rearranged in the myslím. worst way. Na Valentina se chystám. Stalo se tu něco zajímavého. Has anything exciting happened? You could say that. They robbed Bosper the bowmaker. What a brazen thing to do, I tell you. The fellow just ambled into the shop in broad daylight and grabbed himself a bow.
and Bosper right after him, hollering, "Stop right there, you rogue!" But the thief was too fast. Počkej, ale to ještě něco. Oh well, all's quiet. Přitáhnou skřeky, OK. Kam se rozeběh, ty vole? Mateusz sklad? What can I do for you? To je ten, co je chudej, ne? What are you selling? I can offer you everything you need to survive in the wild. Weapons, torches. Dokonce I i still zbroj. have a special piece, double hardened armor or snapper leather. Still unused. Nepoužitou. Koupit koženou zbroj, ochrana. 250 zlaťáků, jo. Ty vole, na to mám, hele, na tu koženou zbroj. Utáhni, ne ti ten PC, ten Gothic remake, utáhne, ale neutáhne to stream. Jednoduchý, easy. Prostě OBS je náročný a s tím to nezvládnu. Já vím, ty jsi mi říkal, ať zkusím nějaký jiný streamovací ten. Zkoušel jsem jiný, nebylo to moc lepší. Tak, už mi zboží. Ty já nemám to 250, abych něco ještě potřeboval prodat. Pivo, šípy, máčná palice. Já si tu koženou zbroj chci, myslím. Co bych mi prodal? Rezavý meč, meč. Prodáme, co prodáme? Kuřálka pravého mořského vlka, se tím nechám. Co bychom prodali? Luční pohanka. Co by mohlo mít dobrou prodejní cenu? Třeba to nic takového nemám. Stříbrný prsten. Kamenná tabulka životní energie. Počkej, on mi asi určil ten, ne? Lol, teď jsem blbej. Lol, teď můžu mít vyšší hápka. Léčivá rostlina za 3. Gobliní bobula, ale obratnost +1. Potřebuji trošku si prodám ten rezavý meč. Stejně není dobrý. Tohle by reálně mělo být lepší, ale prostě mi to nepřijde. Kamo ještě? Prodáme 2 jatka. Tak, mám 200 pade. Teď koupím tu koženou zbroj. All right, give me the armor. You'll love it. Tak, konečně aspoň něco mám. Dokonce vůči ohni. Aspoň něco mám. Tak, aspoň basic výbava nějaká. Rupert. Chci si promluvit z paladiny, to asi mi nepomůže, už mi zboží, ten nic nemá. Mě nezajímá, s tím jsem mluvil dokonce venku. Pulpit. Tady máme zajímavý, lov a kořist, o tom už jsem něco málo zaslech, tak můžeme jít pryč. Ty fréři by mě bez teď napráskali. Já potřebuji jít zpátky do hospody, se jí vyspat. Tady je ten kovář. Můžu? Je to moc daleko. Počkej, co? What with? Nemám ten správný předně. Kovat taky nebude, tady někde byla ta hospoda, kde se dalo chrápat. Chrámový čtvrtí? To byl ten, tadyhle to bylo. Takže se půjdeme vyspat. To vezmeme odsaď asi. You still owe me a favor. It is time to pay your debt. I want my old stall in the marketplace back. Sarah snatched it away from me. Tu mám zabít Sáru? Had that spot long enough. I want her to give up the stall. And what's my part in this? I will give you a letter to stick in her pocket. Then you go to Andre and tell him that Sarah is selling weapons to Onar. She lands in prison, you pocket the bounty, and I get the stall. You had 2 days to accomplish this. That was obvious. It's really not my problem. All right, looks like I've got no choice. You're a clever lad. Here is the letter. How am I supposed to force the letter on her? No? Let her show you her wares, and while she does, you hide the letter on her. And bear in mind, I am an influential man in the city, so don't try to play me for a fool.
Bohužel no. Dostal jsem sem piráta za tuhle cenu. Kamo WTF, ono je to zase zalagovaný. I've gotta go. Suit yourself. I co? Zase? Děláš si prdel? To budu muset ukončit. Tyvo. Co to je do píči? A nejsou dropnutý snímky, ale. Kamo, what? Je teď seklej stream nebo ne? Nemám ani jeden dropnutý snímek. Teď by mě zajímalo fakt, co to dělá tohle. Počkej. Zkusím takhle. Vypadá, že to běží v pohodě. Nevím, já jsem tady měl nějakou chybu teda. Nechápu. Takže chyba zase u mě. Ach jo, miluju technické problémy. Tak to ještě chvilku zkusíme s tím Gothicem. Tak, půjdeme Sáře teda podstrčit zprávu, nejdřív se vychrápem. Má to 2 dny, takže to je času dost. Sice se mi nechce jí naprášit, ale bohužel nemám na výběr. On mě dostal do města toho piráta, takže není zbytí. Tak, do rána. Jasný, tak, jdeme za Sárou, ta už je na tržišti. Půjdeme jí to prodat, stejně nemáme co koupit. Sára! Přijde Sára, to je Baltram, Zuris. Sára je tady. I když nerád, tak musím. Ukaž mi zboží. Tak. Máme ten dopis. Zpráva. Katrův dopis o obchodnici Sara. Teď ji půjdu napráskat. Akorát nevím, komu jí mám napráskat. Musíme si promít přímo s Kandarem. Kde je ten Kandar? Bude tady vevnitř? A on, že tady večer smaškoval. What? Já nevím, kde ten frajer je. Já to musím říct asi tady tomu frajerovi nahoře možná. Prdele, komu to mám říct? To mi nepomůže, ale nemůžu. Můžu? Aha. André. Inos be with you, stranger. What brings you? Tak, a napráskáme jí. I've come to collect the bounty for a criminal. Tak. Co kdybych ho napráskal? Kantar se pokouší zbavit Sara. Já budu věřit Sáře. Ale on mi dal jako zadarmo tu propustku, ale zase za tu cenu, že... A já už jsem jí dal ten cvitek, ty vole. Jako ona nic jako vážného neprovedla. Ona má akorát stánek. On mi zase dal ten. Já asi budu proti němu, zkusíme to. Canthar the merchant is trying to get rid of Sarah. Sarah? The weapons merchant in the marketplace? I was supposed to foist a letter on Sarah, which claimed that she's supplying weapons to Onar. I see. I shall gladly pay the bounty for that bastard. He is already as good as behind bars. Takový trpaslík vypadá v té zbroji. Kilečko. I've come to collect the... Tak. Teď se zajímá, co se stane, když jsem ho takhle vytentoval. Chudáka. The security measures for the protection of the upper quarter will be further strengthened. The guards on the gate are ordered to interpret the law in the strictest sense in order to prevent unauthorized entry. Já nevím, kam šel, tady je Abulin. To město je hrozně velký, tady je to hrozně moc.
Někam spíš k tržišti, k tomu přístavišti asi. Měl by, je tady někde cesta vůbec k tomu přístavišti? Mak, ty vole, kolik zapíná her najednou zase, to je blázen. A přemýšlím si, ale on mi bude vyhrožovat, já si budu stát za ním. Já nevím. Asi budu stát za ním, ježiš, co jsem to načet. Špatný load, toto. Já nevím, jestli jsem jí dal ten dopis už. Já jí nejdřív musím dát ten dopis. Propuska podoby z nahledanýho. Počkej. Jdeme na questy, Kotarova přízeň. S kterou mu stát dluží, mám obchodní udatý. OK. Počkej, ale já ten dopis už nemám, ne? Už jsem jí ho dal. No už ho má asi. Musíme jít za něm a uvidíme. Budeme s ním. On má tady známý. Mohl by mě asi docela rychle sejmout. Chudák Sára, no. Chudák Sára to schytá. Sarah prodala zbraně. Sarah is selling. Sarah? The weapons merchant? She has a letter in her pocket which details the She won't get away with that. Děkuju. I've come to collect. Ne, nikoho jiného nemám. Teď bych mohl napráskat ještě jeho, že se o ní chtěl postarat. Ha! To by bylo epický. Tak. To jsme měli. Že na něj pak někde narazím, aby mi teda ještě zaplatil. Nebo vlastně už asi mi nic nedá. Co je tady ta Sára? Hele jo, on už je tam. Už tam kempí, frér. Teď s ním můžu zkusit promluvit, ale on už asi řekne, že jsme si vyrovnaný, že už jako nic nebudeme řešit. Jde o Sáru. Well done. Sarah is where she belongs. Já kde si zaslouží, I have taken over her goods, so if you need a weapon. Ty on fakt jako s ní jenom takhle vytentoval. Show me your way. Take your pick. That's not what I heard. Ty má to všechno stejně drahý. Jsem čekal, že bude aspoň nějaká slevička, ty kulový, ty kopí za 5 kilo, ty to jsem na tom byl líp možná se Sárou. Suit yourself. Ach jo. No nic, jdeme dál teda. Co tady teda mám za questy všechno? Měl jsem se promluvit s tím násuskou. Tamhle ten barbar, něco, Bartok. Hey. Bosper říkal, že jsi pro něj pracoval. Bosper said you used to work for him. Yes, I did, but he was only interested in his blasted hides. I told him how dangerous it's gotten out there. He didn't really listen to me. Well, anyway, he paid well. I can't complain about that. Can you tell me anything else about him? Bosper had one of his bows stolen recently. No, o tom jsem slyšel. To mě zajímá. Some guy just waltzed into his store, took a bow and left. The thieves are getting more and more brazen. Nepůjdeme mluvit společně. Hear ye, inhabitants of Corinthus. By the explicit order of the Lord Honorable Andre is Lord springing Hagen, for a few the following decree is hereby enacted. From this moment onward, Lord Andre, all the citizens of this... Dík. Kdy kluci to očividně nevšímají, už jsou nagloktaný. Zdárek, se vede. As long as the Paladins don't have any new assignments for me, I can have my... You're working for the Paladins? Well, yeah, I report to them on the situation in the city. At the moment, everything is quiet. Jak to vypadá se How are střety? things with the orcs? No reason to worry. We in the city guard and the Paladins have everything under control. Go home and let us do our work. We're watching over the town. Ale už je ožralej. Už mluví z cesty. Dal by si ještě pivo. Would you like another beer? Má pravdu ten kluk. Správně vychlazenému pivku. Ožerem ho a třeba z něj něco dostaneme. You were about to say something about the orcs. Oh yeah, right. The orcs are they're stuck in the valley of not even.
Tam si ještě pivo. Vožereme ho, dostaneme z něj veškeré informace. Takhle se vyjednává. Takhle se získává info. They've even spotted an orc outside of town. Yeah, right. The dangerous orc outside the city. A real monster of an orc. Well, he's bound to attack. Okay. Listen, we'll kick that fat orc in his... I see. Would you like another... A tasty bitter ale is... Tak co, už se sebou švihne na zem? You know, you don't often meet some... Tady máš ještě jednou. A tasty bitter ale. No tady zdrychtu. Lol. Chudák ten, co tady zdrychtuje. You know, you don't have... Ne, už mu nedáme. Nebo mu dáme ještě. Ještě pár piv mám, já mu ještě dám. Jsem kamarád. On už mi asi nic jiného neřekne. Myslím, že už jsem vyčerpal to. Okay, stačí, jsme ho ožrali. Co tady děláš? Kdo jsou ti tři krčmáři? Then there is Karagon, who has his tavern on the Temple Square. What can you... We novices seek enlightenment and pray. We serve them as we serve in a... Well, take... Forget it. Do you know how many creatures I had to evade? When I think of all those bloodflies, wolves, and goblins. Besides, you can't... Why not? Entrance is only permitted to magicians. How can I be... If a man feels the deep... Hey, just tell me what the condition... You need the offerings. 1,000 gold Ovci a 1000 zlatých. Kamo, dar ovci a 1000 zlatých. Jak mám se na tolik peněz? Since you obviously don't know anyone who would pay that for you. Kde najdu ovci? Where can I find a sheep? From the farmers, of course. Kamo, já budu ochučovat ovci, ještě řeknu. Tak to je Brutus teda. Tak to je jiný Brutus. Brutus má to představená Brutus. Harolde, nemel a popovídej se mnou. A jasně. Moc se mnou fakt jako nebude mluvit. Tak, co máme tady? Abuin. How strange. It seems to me, well, great are the mysteries of time and space. Ten je už zmaštěnej. Welcome, friend. Kdo jsi? My name is Abu Jin ibn Dajir ibn Omar Khalid bin Hajir al-Sharidi. Vyčerpávající jméno. Tobacco. Můžeš mi předpovědět budoucnost? My services are yours. How much do you want? For a paltry 25. But remember, the future is all. Nemám prachy. Ty tabák mi můžeš nabídnout. My pipes are help yourself whenever you want. OK. Máš jiný tabák? I offer only the very best tobacco. This apple plant, but of course, I'm always open to trying a different sort of... How's that done? Start with my apple tobacco as a basis, and then try... This is done at an alchemist's bin. OK. Where can I get... I shall give you 2 portions. It is up to you in your wisdom. If you crave more, then direct your steps towards Zuris. Díky, zadarmo. Easy. Tak. My jsme měli. Se posuneme dále. S tím, jak se dá jít tamhle dolů. Počkej, tady byl ještě... Ne, tady je tenhle obchodník. Tam jsem byl už taky. Se podívám teda asi na questy. Co je tohle? To je městská stráž. Jsou taky obchodníci. Tržišti. Konstantino, ale alchymista, tebe hledám. Nic si nedám. Ukaž mi své zboží. Čistá životní, čistá mana. 1000, kámo. Což má být. Goblin kost? Křídla. Kámo, goblin kost. Zase mak, ty vole, musí furt vypínat, zapínat ty hry.
Chtěl bych někomu vstoupit do učení. Zatím to asi nechám být. Vidíme o něm, pak se sem vrátím. Počkej. Okay. Teď jsme se dozvěděli málo. Tady je ten kovář vlastně. Počkej, co je tohle? Koukneme, co je tohle za dům, odsud mě asi vykopnou. Grita, počkej, cože to je? To je ta pila, kladivo. Sorry, neodolal jsem. Jistý trošku pročtem. Přijdeš prostě na návštěvu do baráku a začneš číst knížku. Easy. What do you want, stranger? If you've come to beg, I must. My name is Greta. Ever since my husband died, I've. Jak se vede? No, asi moc dobře, ne? Same as always, but I don't. Same as always. Okay. Tak Greta mi toho moc neřekne. Má tady bed. Už nás si počká, až bude spát a si to tady vybrakovat. Jako má hustý dům, no. Protože nemá dveře. Torben. Je Torben vlastně, jo, to je nějaký řemeslník nebo něco takovýho asi. Hey, you! Fresh face. This is not a good time for travelers. What winds of Hledám práci. I'm looking. Do you know anything about? The only thing I can make out of wood. And what about locks? Well, I'm sorry, but I can't use you if you know. And I have no money to. Tak ty se vyznáš v zámcích? So, you know a lot about locks. What good is a fine chest without a fine To je lock? pravda. I make my own locks. That way, I can at least be sure I haven't built my chest that sturdy for nothing. A poorly made lock is easy to break. And there are plenty of thieves about in Corinth. Samý zloděj, máš pravdu. Samý bídáci. Už mě naučil, jak páčit zámky. Can you teach me how? I don't know whether, for all I know, you might be one of those layabouts who only come to town. I'm not going to teach you before I'm convinced that you're. Okay. Kámo, on mě naučí páčit zámky, když ho přesvědčím, že jsem dobrý člověk, to je geniální. Have you had? Yes, and not too long ago. And what? His name is Elfrich. He's my I was quite pleased with him, actually. But one day... Taky se ztratil, jo. Have you Of course I have. They were supposed to catch him and see to it that the lazy bone... He can do whatever he wants. Sooner or later he'll... Is that so? Zajímavý. How long is it? I guess it must be about... To je docela dlouho. Where is? How would I know? He kept hanging around that filthy brothel. I wouldn't be surprised if he still worked. Štětkou. Takže zatím mě nic nenaučí, OK. Takže budeme muset jít do toho, no. Regis, tím už jsem kecal s Regisem. No. Už mi řekl vše důležitý. Tak, budeme se povídat s kovářema. Brian. New in the city, huh? I'm Brian. Co obnáší být kovářským učedníkem? What's it like? Why do you ask? You want to be my... Maybe. Why not? I'm almost done with my... But not because of Harrod. He is a good man. Proč chceš opustit Why do město? you want to leave this town? Because the people here are getting on my nerves above all the other masters. Proč? I still remember what a fuss it was getting accepted as an apprentice with Harrod. Really, every one of them jokers, I want to decide for myself who to je pravda. Řekněme se o Haradovi. He's not in a very good... A few days ago, the paladins came. They've even forbidden him. Now he slaves day and... Chápu. Can I buy? Not really. The weapons that are made in this smithy are collected by... But if it has anything to do with forging... Co to bude? I can sell you some steel. Tak pár jsou doslova dva. To se necháme. Pardon, omlouvám se pane Briane. You're not quite as stupid as you look.
OK, takže naběhnout tam takhle není dobrý nápad. Musím se tam proplížit příště. Krtek, kdo jsem, jak se jako říká harpie. Harpie, to jsem viděl hned na začátku obsadace. Hledám práci. Brian will have finished his apprenticeship. Are you good for... If you mean, do I... No, that's now. Sooner or later, the orcs are going to lay siege to the city, and I won't take on anyone as an apprentice who will disgrace me by fleeing the city with the women... To serutky. Já nejsem žádný budeš k ničemu. Not a good... Those are big words. Can you... What are you getting at? Bring me an orc's weapon. Orcs have been seen near the city. With a bit of... If you manage to bring one, provided the other man... OK, to zní dobře. Musím mu přinést skřetí zbraň. Takže to asi chvilku bude trvat, než najdu. Koukám, že on tady měl ale i druhý vchod někam. Nebo... Zajímavý. Půjdeme do toho přístavu. Jsem docela zvědavý. Meldo, smažka zase. Ještě plašata. Co je to zajímavýho? Nevěstinec. Chci zjistit, co je s těma ztracenýma lidma. Nepotřebuješ peníze? Ty se chceš zbavit? No, tak to ani náhodou, kámo. Tak to ani náhodou. Not long ago, the city guard, they were searching for stolen property. They're obviously trying to blame the poor. Chudáky prej. Pokaždé, co se podívám na stream, tak vidím jenom, jak kecáš s někým, děje se ještě něco jiného v té hře. Odbívám si vždycky lehnout. Hele, teď zrovna jako jsem ve fázi, kdy jsem ve městě, takže potřebuji si nazbírat questy všechny. Pak uvidíme. Lehmar, to je ten lichvář, s tím mluvit nechci. Takže teď si potřebuji nazbírat questy, až půjdu mimo město, tak tam bude zase sama akce. Oh, pardon, slečna. Smart kid? Ty vole, jinou macáku. Ten já. You look a little worse for wear. Haven't slept too long, I should say. Come on, step closer. With me, you'll find what se mnou najdeš to, co hledáš. Co potřebuji, týká se tady informací. But of course, what is it? Jsou tady v přístavu ještě nějaký kuci... Stalo se něco zajímavého? You could say so. It wasn't that long ago. A thief ran by here. He must have stolen a bow in the lower takže běžel tudy. Of course, the militia came here way too late, like always. He got away from them, just jumped into the harbor, and he was gone. Okay. Co to je za logiku? Dveře do domu neexistuje, ale pičou tě, když tam vlezeš. Taky nechápu. Zaklínač chodil všude a nikomu to nevadilo. Na co můžu narazit přístaviště? Well, if you're looking for some action, you can go down to Cardiff's Inn. You can hardly miss it. The guy standing by the entrance there. Besides that, there's the last ship of the Paladins, the King's War Galley. That one's really worth seeing. You'll find it if you keep left at the quay and then pass under the high rock face. Kámo, WTF? Klipet 1 daruje jedno předplatný první úrovně. Noxovi 130. Kámo, já ti moc děkuju, tyjo. Díky moc. Wow, super. Děkuju, kámo. Moc si toho vážím. Čím jsem si to zasloužil, tohle? A já zase nic. Taky tedy pěkně děkuji. Tak ty už máš suba. Ty máš suba, tak nemůžeš dostat druhýho. Jsou tady v přístavu ještě nějaký další kupci? You'll find Helvor, my husband. On the other side, there's Brahim, the kartograf. Zajímavý. Do zásoby, zase na další měsíc, jo, takhle. Ale děkuju Klipete, tyjo. Děkuju Kilpet, kámo, sorry, já ti komolím jméno, omlouvám se ti. Díky Kilpete, díky moc, kámo. Dostal jsem tady sub, tak vracím do komunity. Tyjo, super, díky, hele, moc si toho vážím, díky, bro. Počkej, jak to je? Teď jsem vzpomenu, jestli to zmáčknu dobře. Díky, kámo, díky. Znáš někoho z horní čtvrti? Prů. Ukaž zboží, co máš.
Chleb, kamo, ale ten chleb vypadá fakt jak něčí prst, tyjo. Tady asi se od ní nic nerozumím. Krčmou dřevěné nohy. Nějaký hustej. Vadí ti to? Cože? Klidně se, chci si dát jenom pivo. 50? Mám prachy. To je debil. And now for some action. Show him. Not bad. Mě vyklopil. Dobrý, takže s tímhletím frérem mluvit nebudeme. Jak se rozběhnu? No já na to čuměl jak půk, ty vole. Kdo měl vědět, že mě napadne prostě nějaký hlídač krčmy. A že prostě jako když mu je zaplatím, tak co? Tak jako nic, jo. A mě měl nějak moc životu. Skákej. Já hlavně mám to, já jsem si furt nevzal tohle. To je. Tady kamenná tabulka životní energie. Tohle nepřečtu. Borka. Where you going? No matter, you're right in front of the Pearl of Corinth. Nevěstinec, už jsme správně. And now it's you who has the chance. S Nadiou. Come on in. OK, to zní dobře, Borku. Co je dobrý šermování v téhle hře? Jo, celkem pecka. Nazdar Sony, čau čau kámo. Klasický uvítání Sony. Nepotřeba ještě s Borkou. Jasný. Ale já nemám prachy, já mám u sebe jako... Jo, počkej, 100 zlatých, já jsem dostal tu odměnu vlastně. Nadia. Bromor. To je vedeš. I am Bromor, this is my... And if you like my girls too, then... And don't get the idea of me... Kámo, dělat v bordelu bordel. V tom jsou zahrnuté všechny tvoje holky. Are all your girls? Of course they are. Or do you think I want to go to jail over something like that? I wasn't asking about your payroll. I mean, are they all present? Oh yeah. Actually, one of my girls has up and left. Her name. I reported it to the militia too, but they claim. How long has Lucia been missing? Fakt těch lidí je tady hodně jako. I don't know exactly how long. I assume she ran off with one of her suitors, eh? That bitch made off with part of my savings, a really valuable gold and takže by tahle jenom utekla. If I get out of her, I'll give her what for. So how is that any business of yours, huh? Do you want to have fun or not? Cože? Nějaký hustej. Prý mi to připomnělo mě v koupelně, to šermování. Jo, takhle mácháš, jo, před zrcadlem. Chci se trochu pobavit. Takže se s ním popovídám. Hey. Hey, I can't take care of you now, baby. Talk to bro. I just want to ask you a few questions about... I could tell you a thing or two. Then let's go upstairs. Fine, but you get it settled with Bromar first. Oh yeah. Takže tyhle, já jí fakt musím zaplatit, jo. Co to je za bordel? Tady máte pěkný bordel teda. Tak tady mám. Fine. Go upstairs with Nadia. Oh yeah. Nadio, jdeme nahoru. To je Nadia. Pojďme nahoru. Let's go upstairs. Today's your lucky day, baby. Oh yeah. Tyhle, tady je Sonia. Hej, vezmeme mi Soniu. Ne, tak ne, jdu s Nadiou. Tak pojď, ty vole, ty jdeš jak na smrt, ty vole. Úplně tady nahypenej frajer, ty vole. Juppí, jdeme. Kámo, tady nemá ani... Co mu tady chybí? Ty vole. Tady je ten náš pokoj, slečno. Tohle je to naše hnízdečko lásky. Oh yeah. Tak co, Nadio? Co mi povíš krásnýho? Užijem si. Můžeme si teď promluvit. We've got enough privacy. Bromar doesn't like to see us talk to guests during work. If there's no... So you want to know more about the people who disappeared down here? I don't know whether I can help you much, but at least I can tell you what became of Lucia.
OK, vyprávěj mi o Lucii. Tell me about Lucia. Nobody here is too sorry that she's gone. Why? I don't think there was anyone here whom she didn't try to use. She was a real bitch. Real bitch. Where did she disappear to? She used to see a lot of Elveridge, the apprentice of Thorben, the carpenter from the lower part of town. I bet she's up and left with that young man. That's no secret. Okay, a kam ti dva mohli zmizet? Elblich, to už jsem slyšel to jméno. If the wolves didn't eat them, I suppose they went to stay with the farmers. Where else would they go? Ještě něco dalšího. Kámo, stalo mě to 50. Stories about people who disappear down here at the harbor. To je užitečná informace. But I'm not so sure whether I should believe them. You should have a chat with the merchants down here. That's all I can tell you, alas. Now, what about the two of us, sweetie? You paid for it. Je to pravda, jako zaplatil jsem za to. Wouldn't you like to have a little fun before you leave? I used to say that myself. No jako proč ne asi? Nemám na výběr. Tam bude nějaká romantická scéna, jo? Ona tady vypadá úplně jinak, oni mi tam strčili jednou ženskou. To je ta Sonia. Ježiš, to je cinematic. Ale hudba je jako cool, tyjo. Štěstí zůstala aspoň oblečena. To byla romantika. Díky, Naďo. Wait a minute. Come back to me the next time. Jasný, měj se hezky. To byla romantika scéna, jak to miho salámky v Mafii 1. Kam běží? Jí hráblo. Oh. Vidíš? Hele, jedna noc se mnou a úplně je smyslu zbavená. Tak co je tady někdo? Nebo něco? Co bych mohl čmajznout? To tady nic není. Co to je za... Hej, tyhle, to je fakt bordel tohle. Kurňa. A myslím, že když jim sem vlezu a budu s ním kecat, tak se naserou. Salámky. Dárek se vede. Hey, what's up? Man, I'm busy. Mám dost práce. Hey, you. I'm busy. Mám práci, tyhle... to je jedno. Já nic říkat nebudu. Já nemůžu, já nesmím, mám sem být hodnej. Jdeme pryč, nebudeme rušit při práci. A je tady důležité obchodní jednání. Tak počkej, tohle, Sonia. Co mi řekneš, Sonio? Jasný, ne, jasný. Ale Bromar je úplně bomba. Ne, nechci, to už jsem jednou zaplatil, nic mi to stejně nedá. Tak. To bylo vyčerpávající teda. Co tam ten Fred, tyjo? Mě docela štve, abych ho nejradši vyrubal, tyjo, ale já myslím, že ho nedám. Hledá, že bych ho vybejtil třeba někam sem. Tady bych třeba vyskočil. Tak. Sem se na mě nedostane, můžu po něm střílet z luku třeba. Já nevím, já ho ještě jednou zkusím vyřešit. Třeba se mi to teď povede, třeba teď ho budu líp hitovat. Nebo si vezmeme ten nůž třeba, ten nůž bude lepší než to. Zkusíme ten nůž. Tak třeba hlavně tu obratnost, nemáš 10 obratností mi chybí, ale level na to mám já. Ne, mám jenom 5 věrnostních bodů. To je stejný luk. Ten luk můžu pak prodat aspoň. Zkusíme ten nůž. Moje. Vadí ti to? To zapomeň, nedostaneš ani nikde. Mě hrozně hitnul tou jednou ránou. Tou jednou ránou mi dal hrozně za moc. A musím nějak vybejtit. Ale to zvládnu, on mi dal jednu ránu, mi dal za půlku hápek, co? Jak je to možný? Za mnou. Tudy, pojď. And now for some action. Seš ty hňupe, pojď sem. Kde je? Já ho nikde nevidím. Tadyhle. Dobrý, už ho mám loknutýho, už stačí jenom, aby se objevil pode mnou.
Vylez! Vylez! Ty hajzle! Kde seš? Idiot, on běhá pode mnou. Kámo, jak jsem ho mohl netrefit? What you waiting for? You don't say. Yeah, that's the ticket. On mi fandí. Attaboy. Attaboy. Tak zbytek dokončíme mým nožem speciálně. Kámo! No, to je dost. A jsem ho nezabil. Tak co mi teď řekne, to mě zajímá. Čekám, až se frajer zvedne. To uložím jenom tady. Tak pojď, stávej, hajzle. We'll see about that. All right, you win. Co chceš? Prachy! You know your way about the harbor, don't you? Sure thing. Why? Sonic, kdo jsem, magická koule říká Naga. Padá poslední dobu docela často Naga. O čem se tu asi tak nejvíc povídá? What kind of rumors are floating about? Around here, we don't like people who... Kámo, já mu tu hubu rozbiju ještě jednou. Pardon. Ne, sucho. Lepší. Tak, jak to, že tu nevidím nikoho z domobrany? Why don't I see any militia? They don't dare come in here. We take care of things. Kámo, on ještě drzej. Já ho měl dorazit. Jako bych byla nahá. Úplně nahá. Úplně nahá. Naga nahá. Jaké lodě jsem připlul? The only ship that's come here recently is... It's over there, behind the rock. To tam nic neřekl, jako. Takže mou. Hej, mou, to je vočko, ne? Moje. Není to vočko. To je vočko Sizzlak. I must be crazy. Lares! What are you doing here? Nazdar! Did you swim here? That's one way to get past the guards at the city gate. Nice, docela do zkušeností. Hej, Laresi, ty starý pardále! Hey, Lares, you old scoundrel, how did you get... I was able to escape to the Valley of Mines just in time, together with Lee and some of the other boys. Nice. You remember Lee, don't you? Samozřejmě, že si pamatuju na Leeho. Of course I remember Lee. I got out of the colony with him then, just after the barrier was destroyed. He and his boys are now on the farm of Onar, the landowner. Oh. He made a deal with the farmer. He and his boys defend the farm and Onar feeds them in return. To je docela fajn úplně, takže on to má Lee tam je. Posílá mě Valtras. Nejdřív se něco povíme. What do you want to know? Co bych chtěl vědět? Jak najdu farmu? It's quite simple. You leave the seaport by the east. I can take you there if you want. Teď asi ne. Tell me, well, if you're as tough as you were back then, most of them are ruffians, and if you can't stand up to them, if you're squeamish, you don't have a chance of... really not my problem. Proč nejsi s ním? To je dobrá otázka. Just, you could say I'm our outpost in the city. We don't... It's a bad business. What ship were... It's on the open sea harbor, behind the cliffs. Lee and a few of his people, but that could take a while. Why? You'd better ask Lee about that. If you meet him... That's totally obvious. Můžeš mě něčemu naučit? Can you teach me? Sure. I can help you become stronger and... Asi jo, to by se docela hodilo. Teach me. Asi vezmu tu obratnost za 5. Za 5 blíšťáků. Třeba 20, abych mohl ten lepší meč. Nebo co jsem to tam měl. Problém je, že další nemůžu, na to potřebuji level. Jasný, takže potom. Ale vím, za kým se zastavit. Takže za Laresem potom.
Posílá mě Vatras. Vatras sent me. So you've already been to see Vatras? You must. Otherwise, he certainly wouldn't have volunteered my name. Especially not since. Tell me what you need. Vatras ti posílá tenhle ornament. Vatras gave me this ornament. Of course. It's up to me, as usual. I'll have to walk halfway across the island to take it back to the water. Nothing you can do about it. I could have told you that before. Můžu ten ornament zanést za tebe? I can take the ornament there for you. I think I'd better take it there myself. No, tak teď nejdu teda. Only I can't leave here at the moment. No, jasný, v pohodě. Co přesně děláš přes Aloha, nazdárek, Damazide, čau čau. I can't talk about that. Vatras would have my head. Okay. Jak jsi včera dopadl? Nebo spíš dneska ráno? Asi dlouhý jsi to měl, vy. Co najezd v botu, přežil jsi to ve zdraví. Co přesně tady děláš? I can't talk about that. Vatras would have my... Jo, jasný, to mi neřekne, potřebuji pomoc. To by mě docela zajímalo, jestli něco ví. Prozrať mi, co víš. Tell me what you know. The first was William, one of the fishermen here, and at first we thought that one of those sea monsters, but not too long afterwards, other people started disappearing. Everyone's at a loss so far. The way it looks, we'll just have to wait until we find... Isn't this... The militia is pretty useless if you ask me. They're never going to clear this up. Zajímavý. V pohodě, jdu to zrovna banovat. Tyhle, to bude taky pěkně na dlouho, viď? To držím palce. Vatras tvrdil, že mi pomůžeš přidat se k některé z místních komunit. Getting tired of being... All right. I can exert my influence with the mercenaries if you... And I'm sure we can find a way to get you in. But the easiest thing would certainly be... Which community do you... That's totally obvious. Jako když se přidám k ohnivým mágům, můžu pak být ještě vodní mág? Jako žoldnéř bejt asi nechci. Domobrana. Že bych byl žoldnéř? Jako tak tam znám aspoň toho Lího, ale... Já přemýšlím furt jako jestli, když budu ohnivý mák, jestli... A domobrana? Chci být domobrana? Ohnivý mágové. I bet Vatras didn't foresee that. Or he joining the monastery. Those boys won't even let you jo, in. Jasný. The only one who could do any... Nothing surprises me anymore. Why haven't I heard about this before? I need your... And what exactly? Jsou peníze, lepší brnění. What? Mateo sells... There is a way you could get it cheaper, though, if you don't mind pulling a fast one up. What do you mean? There's a storage area next to Mateo's house. Go to Zurus at the marketplace and get yourself a sleeping spell. Then you send the guards off to Dreamland. I'm sure you'll find some decent armor. Okay. That's not what I heard. I need it. There's nothing I can do about that, I'm afraid. I need... Don't we all? Sorry, but I have none to give you. Go to him and borrow whatever money you need. I'll take care of the rest. You'll find Lamar in the harbor district, where it borders... Zajdi za ním a půjď si kolik potřebuješ, o zbytek se postarám. Nic zajímavé. Co máš dočinit s Vatrasem? So what's your... I've got this little agreement with the water... What kind of an... We work for them, and they see to it that our... You're talking about... You've heard of it? Vatras told me. You might have mentioned that... Is it really true? Tell me more. The ring is to the water mages, but unlike the paladins, the ring is a mighty weapon in the battle against... But this only works as long as we keep the... So keep this to your... Sure. Okay. Konec, teď s ním nikam nejdu. Máme tady ještě hodně questů. Tak. Ježišmarja, jsem to zase nějak resetoval. Tak. Tady je ta hospoda, jak se půjdeme podívat asi do ní, tam taky by možná něco mohlo být. Cardiff. Nagur. Takže průměrně hostinsky. Jak to jde? Protože tady zaslechneš spoustu věcí. So what's that to you? I've always got to an open ear for news. Prdel. Have you got your purse open then? Every piece of information I give you. Oh. Nedám ti... Dobře, souhlasím. All right, you struck a good bargain. I'm always at your...
Nějaké informace. Což je pohřešovaných lidech. What do you know about the missing? All I know is that some people have vanished. It's especially bad down here at the harbor. There were some cases in the lower part. If you want to know more, you should talk. He has his tavern in the lower part of town. Halvor, the fish merchant down by the quay, might know something too. Many people frequent. To zatím asi stačí. Hey. Hey, I haven't got time to chat with you. Okay. Tebe necháme bejt, kámo. Do toho bych teď narubal jednou ranou. Tamhle bude asi ta druhá putika. Tam zajdeme. Jack. Hey, you! Landlubber. You look a bit pale. Never mind, my lad. All you need is a... What are you doing? Back when I was a young man, I went to... No big deal, not at all. I haven't been up there in 8. Why not? They're criminals from the Valley of Mines. There was this big bang on the other side of the mountains. And I think they're on the lookout for any ship that... let them. You come to town I always say, a town is... A harbor is the gate to the world. Once the harbor goes to the dog. Tell me if the harbor of Corinthus is... There's nothing but riffraff hanging about. The ships... Tak proč neodejdeš? So what? Nobody would take an old sea dog like me on his... Most people think that old Jack's got the gout in his... And? Are they right? Balderdash. Once... Co myslíš tou chátrou? What do you mean? Look at them, the lazy rabble. Most of them don't even know what work is. I tell you, stay away. Proč se nepřiplouvají lodě? Tyhle maku. Už to všechno zapíná 20krát. Musím mít zapnutých 20 her. Nic, tenhle ten mi nic extra užitečného neřek. Brahim. Co tady děláš? What are you doing? My name is Brahim. I draw maps since you're new here. It's quite affordable and very useful. Is it true? So I've heard, but I'm not. Just look around you. Just small wonder that. Jako mapu si určitě vezmu. Zemí Korindu, mapa města. Stojí pade. To mám, si ji koupím rovnou a mohl bych mu prodat. Si prodáme luk, prodáme velký klacek. Co bych mohl ještě prodat? Toho jako moc napravený nemám. Spely jako si myslím, že pak ještě využiju. A oni nejsou hlavně moc drahý. Ohnivá koule za 8. Musím prodáme zatím jenom tohle. Káme to tak. Come back again later. I'm sure to have something. OK. Už mám mapu teda. Vypadá pěkně mapa, musím říct. To je hezky zpracovaná. Ještě tady máme něco málo na projektu. Garvel. Hey. Co tady dělá? What are you doing here? I'm building a ship because I want to get out of here as fast as I can. But the way it looks right now, this ship will never be finished. To nemám kamarád. A pak přijde. Dneska jedna Fenka z baráku směšuje ráno, tak za mě vyběhla přímo ze dveří, tam byl diváky otevřel dveře a přímo za něj. A on za ní chtěl běhat. To byla nějaká taky jezerčice, něco takového, ale... To on má rád tohle píš. Ale to byl jiný druh, Proč tolik pospícháš? Why are you in such a hurry? Soon the orcs will come and burn down the city. What makes you think that? Boy, have you noticed the paladins running around everywhere? Why do you think? I tell you, they're here because the... Už nějak pomoci? Yes, you can. Find out what the paladins are, and I have to know if the orcs will attack. One of the bastards was even sick. Just bring me all the information you can. I need to know how much. Mám nějaké informace o skřepech? Let's hear it. They're stuck in the Valley of Mines, and it to be on the safe side. The good if you find out more. As to that orc, yeah, don't worry about him. The city guard is going. Good if you find out more.
Let's go. The orcs are breathing down. I only wanted. The biggest problem we have is that there are. To be honest, there's only one ship here. Jasně. Proč nemůžeš dokončit loď? Oh, we have thousands of problems. The hull still isn't state, but I have hardly any gold left to buy new. My boys don't work productively. One wants a fast ship above, as if we didn't have more. Also, one of my people is simply not sure anymore. To bych viděl. You're one. Yes. His name is Monty. He's that lazy pig is probably living the high life on a farm. Jsi viděl Montyho naposledy? He hasn't bothered. Slyšel jsem, že se pohřešují nějací další lidé. I've heard that. Just what I'm saying. Farum the fisherman told me something similar. His buddy William. I bet that the. Skřeť. To Farima najdu. He's a fisherman. I think that is. Okay. Farim. Musíme něco přečíst, třeba. Jak bojovat, to už umíme. No, umíme, jako nějaká hlubší znalost by mi taky asi neuškodila. Tak trochu obám, tady něco na zemi? Ne, to není prostě. Tohle tady máte lodí, no. Spíš lodičky teda. Tady je nějaký skladiště. A někdo tady je dokonce. Tady něco? Vypadá to, že by tady něco bylo. To je nějaký sklad prostě. Já tam mě nahoru určitě nepustím. Hey, you got no business. Who are you? That's none of your business. I'm the boss of. Hey, the storeroom was under my supervision. Got it? OK, takže s tím prostě nebudu vyjednávat. To jsem teda zvědavý, co mají tady za lubem. Já to přijdu. Je tenhle ten čorkař. Hele, tamhle je pytlík. Nice. Cool. Někdo si nechal pytlík na střeše. Kolik mě bylo? Ale tady mám ještě jeden, nevím, od koho jsem ho dostal. 2 desítkový. Jo, to je váček s jablečným tabákem, aha. Jo, tak to nic. Tak to nejsou prachy. I když teoreticky se to dá prodat. Tak, počkej, jak je ta mapa? Jestli to dá projít tudy. Zkusíme, uvidíme, jestli něco narazíme. Tam někdo je. Jestli něco vaří. Jako bych tady nebyl. Já nemám lockpicking vlastně. A už jdu, v pohodě. Měšťan. A cože seš ty zač? Měšťan. Tyhle ten jde, ty vole, dobře znudí, jen. Felan. Proč do toho tak mlátíš? S tím ti kámo asi nepomůžu. Ovce, tady by se dala možná i koupit. Alvin. Kámo, ta krev. To je brutální. Boy, that lunatic's hammering is wearing me that. Who are you talking about? Can't you hear that hammering? Who do you think I mean that lunatic felon. Tohle jsou tvoje ovce. The only one that belongs to me is the one that answers to the name of Lucy. The sheep belong to the militia. All the sheep. Okay. Ale jak se daří ovcím? Felon's hammering is going to drive them crazy. Jo, to už jsem se zeptal. I could take care of felon. You want to help me? You tell me. Oh, that's how it is. All right, but I'll tell you one thing right now. You can't talk to the guy. He's nuts. Facej, takže mám se řezat. If I beat him up. Down here at the harbor, no one pays much. But if you steal around here or mess with the sheep, you'll be in trouble. I'll see what you can think about it. Remember, I'll pay. OK, 25 zlatých to zní jako obchod.
Tak mu jdem nafackovat. Jo, on má meč, ty on. Could you... I'll give you... Hey, that's very generous of... Well, you know what you... Just quit Just try not to bug... Stop that hammering or I'll... Forget it, or I'll knock some sense into your head with my hammer. You'll regret this. A fight. Give it your all. To docela mě vykrývá. Hit him. Tak sebere mu všechny kladiva, má po prdeli. Jo, v klidu, už tady nejsem. Au, nechtěj bejt, nechtěj bejt. Proč neleze botý? On od toho vůbec nechtěl slíst. To je idiot, on se k tomu 3krát po sobě vrátil. Jo. To je blbý, když se šlopnutý potom na bednu. Ještě jednou se řežem. Ale on tady není. Jo, já. Koukecat se nedá. I'll give you... Hey, that's very generous of you. But as to your goal, well, you know what you can do with it. Forget... You'll regret... Whack him! Whack him! Not bad. Not bad. Ten je ale dobrý a silný. Tak, už nemáš kladivo, už nemáš čím mlátit. Mám si sejra 15 životní energie. Je. To maso bych potřeboval nějak popíct. Čekám, až se Filan zvedne. Don't you try that again. Wait a minute. Okay, so you... Will you stop hammering now? No, don't hit me anymore. I'll stop. But if... Nevadí, prachy moje. Sorry, peníze potřebuju. Je mi líto. Filan skladně tlouci nebude. Hear that? No more hammering. You've done me a huge favor. Nice, ještě víc dokonce. Jak se daří ovci? The sheep eat and get fatter and fatter. Just like my... Stejně jako moje žena. Ježišmarja, chudák žena. To je ta jeho žena tohle, Lucy. Tě hrozně trolí, já ho se řešu taky, jestli chceš. Co nového? What's new? I wonder why the paladins are here at all. If they were here about the orcs or the bandits. What in the... Maybe you better ask that of a man. If it's but if you want to buy something... OK, takže tohle bychom asi měli vyřešený tady. Co tady dělají tyhle frajeři? Tohle vypadá podezřelo. Tady dostanou asi na budku. Co tady děláš? What are you doing? This is but if you mean what do I do all day? Souboje. You arrange fights? Every day, and right here, behind the warehouse in the harbor district. What are the... Quite simple. All regular weapons are allowed. No, we fight until one of us drops. And as soon as one of us is... Whoever leaves the ring is out. The stake is 50 gold coins. If you win, you got it? Yep. Okay. You live behind the warehouse? To bude skoro 400 botů, ty vole, to je masakr. When you have as much gold as I do, you can afford a little luck. I was a drill instructor in the army. Now I've wound up in this shithole. So, I'm seeing to it that I come... To whom? I swapped it with a trader in the marketplace for... The guy's called Jorah. The torches and the bit of meat that he... He isn't likely to give me the sword. It's an old sword. He won't want much for it. Just think of... What do you... There's not much to tell. The country people are starving, but there's just too many of them. Co mě můžeš naučit? If you really want to learn how to fight, then go up against me.
OK, tak tady to uložíme. Zkusíme s ním zabojovat. 400 botů to je mazec, no. I only fight from noon until evening. The fighting is only worth it if there are enough spectators who place bets. It's much too late now. Poledne, takže musím jich chrápat někam. Ale tam nemůžu, tam mě vyhodí. Musím vychrápat nahoru. Tady mě taky nenechají spát. Oni mě tady nikde nenechají spát, co to je za město? Ale pravda je, že můžu být rád, že mám tady zadarmo nocleh. Tomuhle frajerovi jsem pomohl, teď to jsem zvědavý, jestli mi pak taky pomůžu naspát. Skákání, tyjo. Hej, hej! To je hrozný. Ach jo. 400 botů to je mazec, to budeš dělat hodiny, ne, tyjo. Ještě člověk nakliká. Půjdem chrápat. Jaj, tak kamo... Já se prostě zaseknu postu. Se vyspíme do oběda a půjdeme rovnou tam. Poledne. Můžeme jít za ním. Co potřebuje ban? Prosím tě, Damazit má problém, že včera u něj proběh minimálně jeden nájezd botů. Takže to je tak 400 prostě, jak tady napsal, 400 botů, který potřebuje zabanovat. Což teda jako není žádná sranda. Že jak Káťa avizovala, boty nemá cenu banovat, Twitch je smaže sám. No, hele, potom co říkala, myslím, že Káťa, od Káti se to dozvěděl, že od Čeky. Tak ona říkala, že z toho právě můžeš mít jako problém, když je nezabanuješ. Prostě si hoď follow chat na nějakou dobu. No, oni právě dávají followy, to jsou boty, který dávají followy. 2 nájezdy hned po sobě. To mě ti zmizí followy. Jsou právě follow boti. Jasný. Here you are. We have a new challenger. The bets are placed. Are you ready? Come here. Then let's see what you can. Inhabitants of correct martial law, the honorable every inhabitant. Show him. Give it your all. Tu mi zasadil dobrou, tu poslední. Já musím tohle vyhrát. Ne, špatný load. Jak říkám, postupně ti boti odpadnou, jak to Twitch začne banovat. Max, zabanuj toto. Commander root. To je to, co ty bot raidy dělá? Fakt jo, hustý. To bych jsem třeba nevěděl. A já myslím, že Commander roota už tady nemám, ten už by měl být zabanovaný dokonce. Tak možná proto tady nemám ty nájezdy. Maybe. Co když vezmu, já zkusím ten nůž. S tím třeba budu efektivnější. The bets, are you ready? Come here. Then let's see what you can. Finish him. Not bad. Ty vole, já mu dávám hrozně málo. Nevím, tohle asi nedám. Jop. Myslím, že ho zabanovával Dave, ty vole. Jsem si jistý tenkrát. Twitch sites, netbots, ty vole hustý. Toto je dost užitečná stránka. Tak to jsou super informace, děkujem. 5 obratností mi chybí tam. Mám slabší damage, ale je docela drahý ten primitivní krátký meč. Musím zkusit, tyhle to mi říká, to nezvládnu. Are you ready? On mi dává vodu víc než já jemu. Kousek! Yes! Naštěstí bojoval jenom klackem. No, zlato je moje, kámo. Děkuji. Díky všem! Léčivý kořen.
My head. Asi. Jinak pár tajná, prý teď píše nějakou utilitku proti tomu. You could have waited until I gave it to you. I keep my word. And one more thing. No one talks about what goes on behind the warehouse. The militia puts everyone who does the slightest thing here behind bars. And those boys don't like to see bet. Okay. Dostal jsem ty prachy od něj ještě. Nedostal, proč mi nedal ty prachy? Chci ty prachy svoje. I want to fight against... Nah. Before I go up against you again, I had to sell my sword a few... With that, baby, I'm unbeatable. Okay. Že musím přinést ten meč. Dokud ti prostě nepíšou do chatu, tak je to v pohodě, což jde nastavit na nějaký čas jako účet. Dopojený z telefonní čísla na to do. No jo, ale problém je, že hodně lidí tohle nemá v normálu, že jo, takže tím odlákáš vlastně normální lidi. Ale s fake followy prostě nic neuděláš, postupně odpadnou sami, OK? Já jsem s tím právě ještě problém neměl, takže to bylo tím, že ten Dave se o to postaral. Oh, nice. Tak. Tady máme vyřešených docela dost questů teď. Proč asi nesežeru. Tak, teď jsme tady toho vyřešili teda hodně. Já mu dal ban. Je takhle. Jasný, no, vyřešeno. Máme 10 bodů, teď bych mu získal tu obratnost, můžu mít ten lepší meč konečně. No počkej, je to lepší meč vůbec? Jo, 40 zranění. To je lepší. To chci. Že si půjdeme získat ještě 5 obratností. Ale můžeš mě něčemu naučit a 5 obratnost. Stačí. Jasný, zbytek dávat nebudem. Tak, teď už bych měl moc ten meč. Yes, máme lepší meč konečně. Vůdce! No jako nechci se hádat, ale Commander Root je sice bot, ale je to Twitch tool na rychlý a hromadný operace v chatu právě proti botům. Jinak zdravíčko. Názdárek! Čau čau! Jak pak se máme, kámo? Jak pak se dneska máš? Máš dneska volný den? Dneska Laco nebude streamovat? Jsem ještě nebyl na téhle straně. Halvor. Je s Halvorem. To je ten její manžel, ne? Nevíš něco o těch pořešovaných lidech? This is a hard. The sea is treacherous, and captains of large vessels will always sign up. And if they don't find any volunteers, some people. Are you me? No. You no idea. Ask the. What's good question? Not many. Je podezřelý tenhle frér. Pošli své ryby. A obyčejný ryby nechci. To tady je hromada paladinů, co tady dělají, tady je tady chod, ne? OK, a to není ten její manžel teda. Říkala, že ten její manžel mi něco řekl. Počkej tady tolik. Dokáže hromadně smazat nové follow z botů z těch raidů a spoustu dalšího, jinak se mám fajné, užívám volno. Máš dovču? Tam co tady dělá tolik rytířů? Je to sem? Už jsem to opět všechno? Tam naházej. Hodně lidí to přestalo s tím banem. Zajímavý. Má nějaký opečený maso. To je nějaký rybář. Třeba něco bude vědět. Farim. Ryba. Ryba. Děkuju. Farime. Ty jsi rybář? You're a fisherman? Now how did you ever guess that? Can't you simply leave me alone? Don't take it personally, but I haven't been too happy lately. It's that militia. To je ten zloděj luku určitě. Tools root online jde.
Ale na konci je to každého rozhodnutí. Ban dostaneš za nemoderovaný chat. Ne za to, že ti někdo pošle boty na follow. Zeptej se Hajseta třeba. Neznám Hajseta. Máme tady akorát Hasa, viď úce. Problém s domobranou. Those bastards keep coming here. Last week, they made off with my entire... I know that everybody's got a... And of course, sometimes... But if they keep doing this... Have you... Are you joking? Do you really... Maybe I don't know. I suppose the paladins will hard... I shall see what I... Can you My friend William started hanging out with a... Ah! One day he simply didn't show up for work. Your buddy William... So he has. He's a... He should have stayed... Jaká banda? When did you Only a few days ago. Me? That's not very likely. Co má za lubem? What's he... William had some shady deal. I think it was all about contraband that he's... Aha. Co to může být za šmejdy? I don't know who they are or what they're... I only know the place where they met up. I just happened to see William. To přesně se schází. Where exactly? There's a bay opposite the harbor, north of here. You can only reach it by boat or swim. There's a beach there and a small... Aha. I think... Spare yourself the effort. So... I've seen better times. Zajímavý, tady jsme získali questík. Co je tady? Snad tam ušla. Tak. Je mi líto, no. Hajseta neznám, bohužel. Nebo bohužel. Dá se říct bohužel nebo bohudík? Kam to vede tohle? Já vůbec nevím, kde jsem, já jsem se dostal na úplně neznámé místo. O, tady je ta loď. Tady to vypadá tady jako brutálně opuštěně. No, přece to tady nenecháme ladem. No, na loď mě asi nepustí, hádám. Myslím, že už tady nemám co dělat. No, tady už budou nějaký potvory kousek dál určitě. Říkal to někdo? Bán můj vůdce? Vůdče. Koukej, to je vůdce. Stejně se musím pak vidět, ale... Ne. Definitivně ne. Já už potřebuji tu atletiku, tyjo. Z té atletiky se vůbec nehejbu. Hop. Pustí mě na loď? Já pochybuju teda. Nepustí. Wait a minute. I wanted to. There's nothing. Chtěl jsem. Jasně. Musím to udělat jako Jack Sparrow. Ten se dostal šikovně na loď. Ještě něco vzadu. Kámo, ta mapa je docela velká. Bez té atletiky jsem hrozně pomalej, ale fakt jako... Neválí se tady někde něco třeba. Neříkej mi, že jsem sem šel zbytečně do hajzlu. Na hovno. Tak zpátky, no.